tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Tentokrát jsou tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu července a srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak uh, zdržovat, budu se snažit ty objednávky uh, zpracovat co nejdřív. Tak to je jenom taková technická poznámka. Uh, stejně tak uh, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni, ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost. Všechny uh, vlastně popisky najdete, nebo odkazy najdete v popisku videa. A uh, o všem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie a kde mi posílají, jak si čtou knížku poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět. Pokud byste někdo chtěl ode mě knížku, i dostání na Amazonu nebo iTunes. A je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem a y, já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má. Nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto abychom se podívali na to co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluj víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby Jste měli teď, v tuto chvíli, lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, než to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mítu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vyvstávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí a nenasytnost a lakota, která ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu a ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout a ta rada z od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je, trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, Miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní, takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštily karty. Užijte si to. blíženci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Já už jsem si kartičky předmíchal a teď už to jenom takhle doladím a podíváme se na to, co vás čeká v letních měsících. Kde se nám pravděpodobně uvolní ty emoce? Chodím, že se točí kolem žen hodně. A žena, která vlastně vítá ve svém okruhu lidi, bytí to přidělává práci, starosti, bytí na to vlastně sama, ale má energii takového vítězství. Tohle to se týká převážně července. Ukazuje se na to, že i s tím jsou spojené nevždy úplně příjemné jako nálady, že vlastně já rád přivítám lidi ve svém kruhu, ale jsem rozmrzelý z toho, že mi to přináší určité starosti a potřebuju to zařídit tak, aby byli všichni aspoň trošku spokojení, což mi dává radost a vlastně nějaké naplnění. Zajímavé je toto spojení, kdy ta královna holí může udělat to, že žezlo předá a muži, partnerovi, kamarádovi, že to nemusí ležet na jejich bedrech, že si může spíš odpočinout, že si může dát oddych. A chodí mi, že žena může vyklouznout z nějakého stereotypu tím, že vlastně si dovolí sama pro sebe dovolenou v cizině. Že nutně nebude do té své dovolené zahrnovat ty lidi, kteří které třeba celý rok vítala nebo o které celý rok pečovala a když partner řekne tak jeď, tak prostě pojede a nebude do toho, toho partnera zatahovat, ale dá vlastně partnerovi důvěru, že všechno doma zvládne v pohodě a, a v klidu. A samozřejmě královna holí musí být dostatečně sebevědomá a nemůže tam mít pochybnosti o tom partnerovi, že jí zahne, když nebude doma a podobně, protože samozřejmě... Tou energií by si to lehce přivolala. Nicméně, to, o čem teď hovořím, tady v kartách vůbec není zmíněné. Spíš je tady ukázáno na to, že žena si může dovolit jít stranou. Takže ten červenec je o vystoupení z nějakého koloběhu prostě každodenních prací a v prvé řadě sama si to musí dovolit. Když si to sama nedovolí, tak partner ani s tou možností nepřijde a nebo jí to neschválí. Takže žena to musí mít vnitřně v sobě srovnaný. Zasloužím si to jedu. Jo. Tak, podíváme se, co ten srpen tady naznačí. No, tak jak se tady ten řekněme, první měsíc točil kolem té ženy, tak srpen se tady točí kolem muže, ale pozor, ten muž je nějaký neznámý muž, který vstupuje do partnerství. Chodí mi, že tadyhle ta žena, o které se hovoří, se cítí sama. Cítí se sama a tu samotu zaplňuje představou nějakého krásného muže, který tu vstupuje na pozici milence. Takže se zdá, že žena, která tadyhle vlastně mohla mít nějaké, řekněme, pochybnosti o partnerovi, vlastně zakrývala nějaké své vlastní pochybnosti o tom, jestli odolá někomu krásnému, když ji vstoupí do cesty. A ona si tady vlastně určité představy dělá. A mně přijde, že si uvědomuje, v té své samotě pravidla svého života, řád, který tomu životu dává, a také závazky, které má. Ale teď nějakým způsobem. A se to snaží promyslet. ty, jak by to šlo udělat, jak by si to šlo užít, jak by to šlo, že vlastně tady koketuje s nějakou myšlenkou, která se nenutně musí udát, ne nutně musí nastat, ale nastane pouze v případě, že té ženě bude něco významně chybit, chybět. A řekněme, že partneři jsou teď tady v energii mečové, co znamená takové té chladné, vykalkulované energii kdy jeden s druhým počítá, kde jeden druhého zná, kde prostě uh, už mám nějaký názor na toho partnera a teď tady vstupuje někdo, kdo prostě tyjo, miluje život, miluje to, co dělá a uh, to je božský, dostatečně božský na to, aby vlastně otevřel moje srdce. A když si vezmu uh, tady to kolo štěstí, tak mně přijde, že to symbolizuje jako otevření mého srdce vůči Partnerovi, Ale já si to musím dát do vize. Ono, asi ne náhodou. Tady pan Rohlíček drží tu kouli, která mně přijde, jako to kolo štěstí, ve které se pan Rohlíček vidí a ve které vidí svůj vlastní obraz. Takže záleží na tom, co všechno si člověk dokáže představit. A když si to dokáže představit, tak se to jednoduše pak přenese na tu realitu. Já musím říct, že ve vašem případě tady necítím nějak výrazné uvolnění emocí v tom negativním slova smyslu. Spíš mi přijde, že ty představy ve mě mohou otevřít nečekané komnaty a já prostě tomu neodolám. Jo. Hmm. Že se hladím na to, co tu. Přijde mi zajímavé spojení toho Poustevníka tady s tou spravedlností, protože Poustevník drží Lucernu, která je ve tvaru Joní a spravedlnost tady má meč, který do ní může proniknout. Může to být krátký románek, který si, si odžije třeba Svobodná žena, protože víte co? I když tady hovořím o těch představách, tak cítím, že tady jsou takové různé varianty. První je, že. Člověk je zadaný a ten člověk si potom dovolí ty představy, ale nebude je realizovat. A pokud je tady někdo, kdo je svobodný, tak si dovolí prožít něco, za co by se jinak třeba trestal. Jo, že, že nevím, taková přece já vůbec nejsem, a podobně. Hmm. Pojďme se podívat na to, co budete zpracovávat duchovně v tom létě. Chodí mi tahle karta. Ano, životu. To je přesně ono. Nebudu se trestat za to, co mi chodí, jaký mám představy, myšlenky, přitakání životu. Láska ke všem, duchovní láska. Ano, životu. To je tak jasná karta, že vlastně se mám otevřít. Mám otevřít svoje srdce. A tohle na tom obrázku, to srdce, ze kterého tryská ta láska všemi směry, to je podle mě to uvolnění těch emocí, které u vás nastane tím, že tadyhle dovolíte někomu oslovit to srdce. Podíváme se na ty tři rady nevyžádané, které možná vezmete v potaz na konci, až se vám to bude zdát nějak složité. pokloň se minulosti a jdi dál. To znamená, poděkujte za to, co se vám dělo a jděte dál. Nestavěte na tom, prostě jděte dál. Zařiďte se, abyste přežili. To znamená, to jsou ty pravidla, to je ten řád, to mějte na paměti, že to je důležité. Porad se ohledně své další cesty. A pokud vám přijde, že nevíte, jak dál, nezapomeňte, že se můžete obrátit na mě v rámci Skype poradny, nebo se můžete také obrátit ale na někoho, komu důvěřujete ve své rodině. Poraďte se. Zdá se, že radu budete potřebovat, ale ne dřív, než na konci léta. No a já se budu těšit na sešenou příště. Rád bych vyjádřil díky, všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál a děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby, a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.